Co máte v plánu teď? Já nic neplánuji. Já pouze konám. Já tu dýku získám. Ne, to nemůžete. Vždyť prolomíte pečeť. Jsem připravena to riziko podstoupit. Podstoupit riziko? Zbláznila jste se? Uvědomujete si, co se chystáte udělat? Vůbec nemáte ponětí, s jakými silami si tu zahráváte. Ha! Je mi to jedno. Na tuhle příležitost jsem čekala celý život. Nezahodím všechno kvůli nějakému zbabělému chytrákovi. Helgo von Bülow, varuji vás. Pokud chcete dále pokračovat v tomto šílenství, budu nucen nahlásit vaše počínání vrchnímu velitelství Uhni mi z SS. cesty. Tvé chabé výhrušky mě nezastraší. Prosím, buďte rozumná. Zastavte tohle šílenství, než bude příliš pozdě. Tohle je tvé poslední varování. To nemůžete. Nemůžete. Konečně.
Matčina ruka volá Orlí hnízdo. Tady Matčina ruka. Ozvěte se. Tady Orlí hnízdo. Slyším tě, Matčina ruko. Jaká je situace? Hlásím, mise je splněna. Vracíme se. Výborně, Matčina ruko. V jakém stavu jsou pasažéři? Mise splněna, pasažérům se daří dobře. Opakuji, pasažérům se daří dobře. Matčina ruka končí.